Varování. Vino není vhodné pro diváky mladší 18 let. Do videu padají sprostá slova. Takže ahoj, vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme novou hru ze hry Mafia 2, definitivní edice. Bude to i ro česká hra, jestli se nepletu. Je to o válce a jako na začátku válce, že jo, prostě by to bylo ve válce. A tak dál, všichni znáte, kdo to zná, tu hru. Taková nostalgie, srdcovka, vlastně Mafia 2, to je hra. Jenom ta novější, vylepšená, a já to nebudu odkecávat a jdeme na to. No a hra, střední. Já doufám, že už slyšíte dobře mě i hru. Měli byste všechno mít v pořádku, jestli to nebude sekat. Potom restartu, jak jsem udělal, tak vypadá to dobře. A mám to na svém naoptimální, takže takže se to bude v pořádku. A pokud budou příběhy, jakože se budu mluvit, tak se stiším. A budou to docela dlouhé epizody, prostě videa, protože jednotlivý kapitoly jsou docela dlouhý, záleží jaká. Tak abyste viděli. Já doufám, že se vám video bude líbit, pokud ano, byl bych moc rád, byste tu zanechali like, odběr a komentář. A děkuji vám moc za podporu. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Kapitola 1. Domovina. Sicílie, červen 1943. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické.
11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniema. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak, když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoc oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Tak jdeme na to. Fajn, Skeleto. Hello, jsme na ceny. Nebo na ceny, kdyby se to náhodou trochu smálo. Musíme vyčistit ty balkóny, vole. Lancia una bomba. Che successo? Ammazzalo! Ustupuj ho. To. Přesunem. No, chuť chytlivý, já se kouknu. A na video možná, ne. Ovládání, tady. To je tam nízka. Ke mně! To by mohlo. Uvidíme. Do prdele, pozor! Ale jsem Skeleto! A, takhle. Tomáš, kurva! Možná někde 110 patrovky, bohužel. A stane hodně, když se mi teda píšte. Ten chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn. Neměla by se rozsekat. Sundejte ten kulomet, pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Jdeme na to. Tudy to nepůjde. Asi jsme našli kulomet. Bacha! Máš granát, Skeleto? Teď by byla fakt kurva. Jdeme granát hodně. No kurva. No. Čavina! On budou černém. On budou jako pekáčky. Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! A hovno si tě tak pořekne, kurva. Vemte si, co unesete. Další šanci no, už asi mít nebudeme. Tak pojď, otevři to. A nebude počinout. Hele, makaroni! To je pro vás! Bez urážky, Skeleto. Sejmo! Ještě furt ty to sranda! Zdechni ty, prasomrde! A mně se zdá, jestli musí být nahoře. Je to je. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Ne, mám se mu bude na cakra. Učíte teď jsem hned za tebou. Že to je vytu hlas. Je mě připadá, že to je hlas toho, že vyšla nedávno ta nová hra. Už to bude nějaký. Už to bude nějaký. A po ty zmrve. Tak, už to bude se nějaký měsíc, co to vyšlo, ale toho, holiday, last holiday, tak stejný hlas, co má být to taky no, ten, no, tak asi budeme muset tudy, co přijel, jdem na to, co měl tu maturitu. Co na to tak asi bude. Tohoto kurva zajímá, střílej, a co snad dělá? Tak pojď, já se umru, já umřu se teda, jestli to vůbec jde tady, teďka, jdeme posílet. Jinak jak na začátku zaznělo varování, tak... Ale máme náboje, kurň, já musím nějaký sehnout. Tak není to fakt vhodné. Ale já bych se na to nedá koukat všichni, ale jenom... Jsem to tam hlavně dál kvůli tomu, abyste věděli a... Kvůli YouTube, že jo. To budu dávat do těch videí, které nebudou úplně uslušné. Pěneta! Pořádně jim zatopte! Protože u tobě potvora mohl mít je to. I teďka, myslím si, jak jsem tam. Nedá, že by nemuselo už to tak být. Ale to prostě není vhodné pro diváky mladší 18. To nevadí. No, jdeme se věnovat hny. Jdeme na ně. Budeme, jdeme sem. A jdeme na ně. A pojďte. Tak makej, sedni za ten kulomet. A jdeme na za kulomet. Pojďte, vy jsem radí. Ten nákladňák. Padá na jim mrtvý. Další, dole u kostela. A pojď. Ten nákladňák. Pojď. Pojď. Ne. Super, jedu, ne?
Kurva, tam. Mají dělo. Skeleto, masej dovnitř. A no, pojďte, pojďte, pojďte. A je to háj. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Becciotti. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Ho un'offerta da farti. Ma è più davvero Don Calò? Quello è finito. Cacetto, un congè quando siamo arretati come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Amici, no. Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliano. Ten krát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Tak, skončila válka, jako neskončila, ale nevím, jak to mám chápat. A teď přijíždíme. Kapitola 2. Domov, snadký domov. O 2 roky později Nemím toho vyslovit. A už přijíždíme. Na Empire, nevím, Bay, nebo co. No jo, konečně doma. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Na pivko. Do hospody zřejmě, nebo restaurace. Tady to je podobný. Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, to 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonyho Sacelliho, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolini mu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calò. No neříkej, Don Calò, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, vojel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Tak. Salut. A salute, čendány. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat?
Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulej týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, mafii, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopný bojovat. Cože? Hej, hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v lochu. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač? No tak, vole, teď jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Se zdálo, že v tom, jak mluvil, že... normální mafii 2, jste starší, až tak... jsme tady. Díky, drobný syne. Tak... No, bylo trošku něco jiného, ale to je jedno. Jdeme se pokecat. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Já na svou maminkou domů a se kdo myslím, že nějak tak. Vito. Zdravím, Svečno. Vito, jsi to ty? V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. Ha. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Jo, máma ho čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není vdaná. Oh, tak ode mě pozdravuj mámu, Vito. Jdeme teda na svou mamku. Zapomeňte na to vy dva! Nikam nepůjdeš! Jedno blbý pivo. Ženská blázna. No. Pokecáme si. Doufám, že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkalo taky, když letěli Japončíci. A jak to dopadlo? To bylo na Havaji, blbče. Japonsko je daleko. Kurva, něco tady. Tak se podívej. Co pak nevidíš hvězdy a pruhy? Jo, no, no už jo. Vidím. Ty máš ale dobrý oči. Ne, dobrý, mafia je prostě dobrá. Vito, to jsi ty? Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No, to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito. Kdo ví. Možná po válce zase otevřu. Tak hodně štěstí. Díky, kluku. Tak jdeme teda. Jdeme teda můj domů. Hned bude hodně dlouhý. Pořád mi lžeš, pořád chodíš za tou děvkou, já to vím. Ježký. Co na ní vůbec vidíš? Je ještě škaredější než tvoje sestra. Cipka. Tak. Ale kurva, kočička. Krásná. Ale. Tak, proletěla se. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito. Vito, můj chlapče, můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. V
Františka i já na tebe. Vítá, tak dlouho čekáme. Sedni si, musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři, zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který jsi nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak jdeme se vyspat? Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsi ho nechal. Tak, pojď si lehnout. Tak, jsem unavený. Uvidíme se ráno. Tak další dne. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. To je asi pravda, no bohužel. Musíme se omlet, zajímavě, jak jsme se šli vyspat v oblečení a teď jsme v pyžamu. No, dá se říct. Nic jiného tu nemáme, tak vezmeme tohle. Vzít oblečení, starý klasický oblečení, Vito. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie, tio. Tak a jdeme teda za Joelem. Jdeme za Joelem teda vyřídit ty věci důležité. Jdeme na to teda. Ale má strach, no, tak to se dá čekat, jo. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš muset prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, kreté. Jo, tak. A pojď, ty hajzna. Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím. Jen to komplikuješ. A no jo. Stavíme mu fasádu, hajzlovi. Dost, nech to. Co to děláš? No jo, pojď. Au. Ty mě, one. Dává. Prosím, Vito, tohle není tvůj problém. No jo. Au, ty vole. A dává. Jen nám naděláš další problémy, Vito. Tak pojď. No jo. A dáme mu vypínáka. Kopačku do držky. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se. Postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor.
Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Dobře, jdeme za Joeym a vyřešíte ty problémy teda. Normálně sem vejdeme, jak by se nechumelilo. Budeme běhat, aby jsme se nezdržovali. A jo, tady je. Už je to opravené? Ano. Je to ve stejném stavu, jako když se mě ptala před 10 minutami. Schválně se to poslechlo. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, když je ti zima. V autě je taky zima. Pohni s sebou a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuju. Jo? No kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretin manžel Charlie jezdí s ponorkou. Varuju tě. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Pracuje v zelinářství. Hele, víš co? Oprav si to sama, ty mrcho zatracená. Ano. Ani do prdla. Tak. Jdeme jiné opravit. Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp než ten můj budiš k ničemu manžel. Nemáme, kde vzal tu ráči. Tady stojím já. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár matek. Vážně? Mockrát vám děkuju, mladíku. To nic, to nic. Tak, jdeme na zaňujem. Hej, co je? No, hovno je. Ah! Jdeme na červenou. Uni cesty. Tak, tady vejdeme prima, až to máme rychlý. Tak. Promiňte paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. No, ale ona se najde jiný byt. Ha, Dunev hot. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. To fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotter. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Jdeme pro ty propouštěcí papíry. Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? My jsme nemuseli do války. Prostě musíš znát správný lidi. A ty jsi v pohodě, protože znáš mě. Jenom doufám, že se vám to nebude vsekat.
Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámí s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně, však víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějc. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Hele, ještě jednou díky za ty propouštěcí papíry. Hele, já jen zvedl sluchátko a zatelefonoval. Můžeš poděkovat Giuseppemu, až si pro ně pojedeme. No, nevypadá, že by se vám to mohlo sekat. Když tak vyjde to, dejte to vidět do komentářů. Hej, myslíš, že bych mohl... Co, řídit vy to? Cesty jsou namrzlý a ty si nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. Dojdeme. Musíme to nenajebat. Fajn, a teď doprava, pak chvíli rovně. Tak. Jen si zvyknu na to jiný horára. Pomalu trochu, nemá smysl slíznout pokutu od fízlů. Pije. Jaký debil do nás narazil, zatkneme ho. Ty vole, píča. Rozumím. Ty vole, rychle, ujet. Oni mě čo zatknou. Hej Vito, víš kolik je hodin? Venku je světlo, jak to mám kurva přesně vědět? Teď je správný čas pořídit si vlastní káru. To by bylo fajn, kdybych na ně měl. Kdo říká, že budeš platit? Ich, ten blbec. Ty se nám už chová, ty kurva. No. Akorát nevadí, objedeme to. Policajti už jsme ztratili. Už je vole vězení, do vězení nepůjdu. No a nečo, tam by mě omrdali do prdele. Tak. Ano, lidi, neumíme. Neumíme se hodně na hovno ovládat. Musím si zvyknout na tohle. Ovládání, zatáčení teda. Jinak budou to teda dlouhé díly. Hele, nešlo ti to tak špatně. Ale potřeboval bys ještě trochu pocvičit. Já jsem vám to... Jestli vám to nebude teda vaginský. Protože bohužel je to tak. Jenom ne, hodně dlouhý. No, už jsme tady. Hej, koukej na tu mašinku. Jeffersonka z 42. Je to tak krásná kára, že by bylo škoda rozbítý okýnko. Měl bys si u Giuseppeho koupit nějaký páčidla. Tak, kde má? Vítej v Giuseppeho smíšeným zboží, ráji pro zloděje. Řekni si, co chceš. Dokonce prodává falešný zbrojní pasy a doktorský papíry pro chlápky, který... Hej Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa v celým Empire Bay. Už jsem na odpočinku. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Byla to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. Tak. Taky budeme potřebovat páčidla. To jo. A hádej, kdo zaplatí. A jdeme si pro páčidla. Odejít. Gracie. Hned si to můžeš vyzkoušet. Vezmi si tenhle zámek. Musíš strčit páčidla dovnitř a otevřít všechny západky. Vezmeš páčidlo a jednu západku za druhou zastrčíš. Ne, to zkusit. Pak jen otočíš a zámek je otevřený. Je to snadné. Uňa. Sakra. Ne, nejde to. Banáda, máme tak se měj, Giuseppe. Snadný, jo. Neboj, nacvičíš si to. Dělám to každou chvíli, když si zabouchnu klíče v autě. Ano, určitě, ano. Nemouchnu ni klíče v autě. Ale. Bez tak nějaký auto čuruje. Pane, že ne. Fajn, pořád máš chuť projet si tu káru? Děláš si srandu samozřejmě. Tak teď máš šanci.
Jdeme zkusit čornou. Podržíte F-ku a jdete na to. Úrovně. Ne. Banana, máme to. Pravděpodobná krádež vozidla. Kurva, Benga. Potvrzuju. Probíhající krádež auta, ještě jsme neskončili. Rychle se jim ztrať. Ano, háj. Moje auto je hnedá na prosím. Rozumím. A jinak je vydán zatykač. Bože, pomoz nám. Ne, nebu. Co ho vidět. No, ujdeme. To zvládneme, už jsem trochu ustavený, umím to ovládání. Jak nám se řídit ty debilu? Ale, sama by neuměla řídit. Kurňa, ujet. Jenom doufám, že nám to teda řekla nebude až tak moc. Teďka se mi to trochu laguje. Měj ráno mi vůbec řídit. Sakra. Benga. Je. Stůj. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíji! To jsem asi podělal. Rozumím. Měj dávně po mě budou cílet. Fajn, vypadá to, že jsme ho setřásli. Jak se ti líbí ta kára? Není špatná, asi si ji nechám. Fajn, pojedeme najít autodílnu. Poskytuju tom služby, který teď potřebujeme. Hej, to zní draze. Neboj se, zatáhnu to tak za tebe. Ne. Najdi nejbližší dílnu, znám chlapka, který jim šéfuje. Ne, ty vole. Blbý auto, no ne, to domů. Ale. Ne, neumím řídit. Ano, už zná to. Ne, já to trochu, no, nesekla, pouše se. Ale... Já si musím jim ujet. Stav hra. Policajti blbí. Musíme tady. A jdeme zpět. Je na mini mapě jenom vidět. Je na nosem docela hodně kouše. Ona nám bude chvilku otrvat než. A nemusím jenom to být tak hrozný. Sakra. Ne. Objedeme je. No fajn, nebo projde. Já jsem jenom přišel dílu, bych to zkusil ještě trochu pořešit. A zajímavý je, že se to kouše. Taky máme vyfinu na hovno. Super. Urva, koukej, kam jedeš! Ta už tam ležela. Tak jak je? No, jdeme se to na opravit a tak. Co pak to bude, šéfe? Nová značky. Tam opravit. A nový značky. Nový značky? Žádný problém. Tak, hotovo. Super. Tady máš, kapku jsem jí poladil. Ale... Super a odejít. Tak zas někdy přijeď. Máme hotovo. Benka už tam po nás nepůjdou. Fajn, teď tě představíme Majku Bruskimu. Nejspíš pro tebe bude mít nějakou práci. Fajn, kde ho najdeme? Patří mu šrotiště na Riverside, nemůžeš to minout. Jdeme na šrotiště. Hej, kde byl ten chlap? Který chlap? Ten chlap v autodílně. A jo, Tommy, synovec mýho kámoše. Je takovej tichej, ale povídám ti, sakra dobrý tanečník. Viděl jsem ho v té starý tančírně v Oyster Bay před pár týdnama. Ženský ale... z něj byli úplně hotový. Ale, snad nežárliš. Děláš si prdel? Já tancovat nepotřebuju. Já mám svůj šarm, kamaráde. Hele, poradím ti pár hlášek, ať nemusíš trávit dlouhý noci jen s Ančou Dlaňovou. Poučas na to, to je blbý. Třeba tohle. Slečno, vy máte v kapse zrcátko? Protože já se vidím ve vašich kalhotkách. No jo, čovový hlášky, no, balící, a ještě jedna. Slečno, rád bych vám nabídnul kousek ráje. Má přes 20 centiáků. Ale no tak. No jo, no. Paráda.
Nebo tohle, to funguje vždycky. Hej kotě, máš moc hezký šaty. Ještě líp by vypadaly hozený na podlaze vedle mý postele. A tohle funguje? No, zkusím to ještě trochu poladit. Na rychlo. Mohl mi dát... Počkej. Vysoké, střední. Dobře, se nevyznám. By mohlo pomoct. A tohle je taky dobrý. Hele, víš, jaký je rozdíl mezi sexem a kondomem? Ne, nechceš jít ke mně a povídat si o tom. Ty máš fakt velké problémy. Jsi moje. Mojíme, zastavíme. Uvidíme, co nám řeknou. Zachráním vás před ostudou, slečno. Pojďte ke mně, než nás zatknou za pohoršování mládeže. To je strašné. Hej, když jsi velký s velkým, nepotřebuješ to umět se slovama, chápeš? No, takhle se to dělá. Zastavit nechat, vystoupit na odej. On uje teda. Tamhle je Majkovo šrotiště. Pojď dovnitř. Dobře, ještě mě vidět. Tak. Jdeme teda za ním. Jdeme tady. A hele, koho to sem čerti nesou? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi stát makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouho rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by tě mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Já. Chci normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netahej se vyzli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstvo vůbec zavřeš dostanu. Zavřeš hubu? Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé, pár lidí se náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrtčerný hub. Byl bych tam jako pes na voko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, Vito, vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To, abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Na, Vito, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Můžeme si to vyzkoušet? A do prdele, já v tom nechal benzín? Napadá mě vtip o Polácích, ale radši budu držet hubu. Jo, to mi připomíná. Jít do prdele. Fajn, nech toho střílení, čeká nás práce. To jsou dobrý hlášky, no, Mafia 2 je dobrá. Mafia 1 nevím, protože si mu ještě nehrál. Ale zdá mi. Trochu. Takže nemohu posoudit, ale prostě za mě je lepší Mafia 2, protože tu jedinu jsem hrál. A Mafia 3 vůbec si myslím, že... Není lepší, není lepší jak dvojka, ani jednička. Synu taková, nevím no, každý má svůj názor. Tak. A jdeme. Fajn, věď, kudy jsme přijeli a jeď na dálnici směrem na západ. Je, nevracej se přes město. Dobře. Ura. Tady doprava. Benga. To trobím na ně. Tak co, je fajn být zpátky? Jo, ale budu se cítit líp, až budu mít nějaký prachy. Hej, kam spěcháš? Štěstí si za prachy nekoupíš. Fakt? Ha, dělám si prdel. O prachy se nestarej.
Ten kšeftík je jen začátek, za chvíli budeš mít prachu plný kapsy. Takže St. Island je furt stejná zasraná díra jako předtím? Ale ne, ve skutečnosti už to není tak zlý. No nekecej, jak se to stalo? Černý huby utekly před zimou na jih. Samozřejmě, že je to furt díra, Vito. Byl si pryč jen pár let. Bude trvat sakra dlouho, než se to právě tam zlepší. Oni se množí jak králíci. Co s nima naděláš? Je to ještě horší, než když jsme byli malí smradi. Dokonce tam mají i nějaký organizovaný gang, jak si jen kurva říkají. Bombardáci, bumbrdlíci, něco takového debilního. Fakt kurva skvělý. Hele, čeho se bojíš? Jsou to zvířata. Jen prodávají drogy a zabijí se mezi sebou. Chlapa jako ty nechaj na pokoji. A kdyby ne, proto jsem ti dal bouchačku. Jo, a mimochodem, ty teď nosíš bouchačku? Proč? Dneska bez nich nejde dělat biznis. Zvlášť týhle skurvený čtvrti. Ty fakt umíš pozbyt, víš to? Ty vole, naštěstí nic, za to mohli oni. Nemělo dát přenost, pokud těch hlavních rozdobají pokuty. Úplně jsem zapomněl, jak hezká tahle čtvrti je. Víš co? Ale to krásný. Jednou si tady koupím barák. Koukejte na něj, naše stará čtvrť už mu není dost dobrá. No, nerejpej do mě, já se jenom koukám. Trvalo by roky, než bych se na to našetřil. Máš chuť na šampaňský, ale prachy sotva na pivo, kamaráde. Lepší, ale neboj se, pomůžu ti s tím. Nejsem mě, že záhněl v čem, jo. Tak. Jdeme k tuhle kánu. Vlastně dávej bacha na tu hubu. Tak. A jsme tady. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbij okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, prej berou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Jdeme na to. Jdeme půjčit si auto. Vůbec nebudeme krást. Ty vole, tam černo. Je tam někde. No, teda. Co to kurva dělá? Hele. Zastřelte tu svi. Tu máš. Píča. Ty vole, jsem prdený. No, jsem skurvil. Ty vole. Ano, prdele. Hej! Hej, co to děláš, smrde? To je dobrý, mafia nevěstě dobrá. A rozbíme okrobou, že? Jinak to chcítneme. Mě netrefíš, ty smrde. Tady máš pro mám. No já, no moji mámu se nebude ubít, ty smrde. Pozdravuj, pekla! Ano, ty pozdravujíš taky z pekla. Rychle jdeme ujet. A jinak cítíme ještě dřív, než tam začneme. Nemůžete mě určitě napsat nějaký komentář hezky, nebo klidně špatný, jsem někde ten špatný, úplně špatný, vymagu, jo. No ale to je jedno, třeba jste se měli, co budete dělat teďka o prázdninách a o víkendu. Já budu třeba u taťky. Kurňa. No ne, brga. Už po ní jedou, karma je zdarma. Rychle, už po nás jedou časy. Už jsme ujet. No staň. Jo, dobrý. Tam jdeme na vrakoviště. Tak. Tak pokud budeme. Jej zpomal, ty krávo. Ale nikdo hodně držku. No jo, zima. Zima je zima. Kurva, za chvilku to čeká i nás. Za chvilku budou Vánoce. Tak. Silvestr, Mikuláš. Mikuláš už je za měsíc necelý. No teda za měsíc za něco. A Vánoce tak za dva měsíce skoro. Benga! Jaký debil do nás narazil? Ale jaký debil?
Vy jste debilové. To jsou šulini. Tak oni mě nedají přednost, ale za to mohu samozřejmě, že já. Ano, tak to je super. Já jsem tady na té jedno, jsem prostě kokoriální oni. Tak. A ty vole. A jsme tady. Tak. Už jenom kousek, pár metrů. Paráda. Už to natáčíme 50 minut. Já jsem blbej. Já jsem odbočil blbě, já jsem neodbočil, ty vole. Tady pit manévr. Ne, Benga, ty vole. Bacha na ně. Jsme daleko. Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunter si jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Fajn, chlapi. Tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Fajn, jdeme domů, jsem unavenej. Máme vyděláno 300 dolarů. Paráda. A jdeme domů, Joe-ovi. Tak. Menka jsme za náma. Musíme ji zaskurvit, aby po nás zajeli. Tak. Sakra. Měl bys jet po dálnici, Vito. A já vím, pane bože. Tak fajn, zvlád si práci a neposral si to. Jen tak dál. Jo, ale málem jsem dostal přes hubu. Nepřežil jsem válku jenom proto, aby mě vodělali na St. Islandu. Hele, to je součástí kšeftu, kamaráde. Ber to nebo nech bejt. Kromě toho stejně nemáš kvalifikaci na nic jinýho. Jo, to máš asi pravdu. Nedělej si s tím hlavu, bude to pohodička. Tak co je ten brusky zač? No. Majka je dobrý znát, je takovej nabručenej, ale vždycky jede v nějaký špíně. Většinou jde o okradený auta. Strávil nějakou dobu v lochu, prej za mlada přepadával benzínky. Donutíš ho zaplatit ten účet za čistírnu? Ne, nechám to bejt. Dělám s ním spoustu kšeftů a navíc se dokáže snadno nasrat. Jednou jsme byli na závodišti a nějaký Irčan mu polil pivem lístek na vítěze. Mike ho mlátil tak dlouho, dokud neoslepnul na jedno oko. Kvůli blbým 10 dolarům. Věřil bys tomu? Připadá mě jako pěkný mizera. Jo, jen musíš vědět, jak s takovejma jednat. A Mike je jako kotě oproti některým chlapům, se kterýma jsem se nedávno seznámil. Však uvidíš. Paráda, už jsme tady. Hele, kde tady můžu v klidu zaparkovat? Nechtěl bych nechávat tu káru jenom tak na ulici. Jo, proto zaparkuješ káru hned vedle mý v garáži. V poslední době je to venku samej zasranej zloděj aut. Jo, město už není jak bejvalo. Tak jdeme na to. A hlavně je to. Aha. Možná já se to zkusím trochu víc. Tak. Jdeme do garáže a jdeme dom. Tak.
Jestli máš hlad, v ledničce je nějaký jídlo. Dobře. Máme hajzl, popelnu. Vezmi si něco z ledničky. Dobře. Jdeme si nedá proto. Tady máme pivko a kolu. Dáme si pivko. Super. Dobře. A lehni si ji odbe spat. Zřejmě. A je to tak. Kapitola 3. Nepřítel stát. No, to si necháme na další díl. Takže pokud se vám video líbilo, byl bych moc rád, abyste to zanechali like, odběr a komentář. Doufám, že se vám to až tak moc nestekalo. Jestli ano, tak mi dislike napište, já se to pokusím do příštího dílu zlepšit. A nech vám moc teda za podporu. Mějte se krásně a ahoj.